Ahoj, tady Milan, já vás vítám u nového videa a tentokrát to budou opět spotřebované produkty. Začnu jedním nekosmetickým kouskem, nebo respektive kouskem, který prostě není v péči, opletělo a tak dále. A tím je tady ten prací gel od značky Qvalt, což je vlastně česká firma, která vyrábí ekologické prací přípravky. Já jsem tady ten box dostal od kluku z drogerie zde. Je to teda na 60 pracích dávek, je takhle v krabici, tady s tím výčepem a byl fajn, byl super. My jsme s ním prali de facto skoro neustále, používáme ty gely raději než třeba prací prášky. A on má i takovou jako jemnou vůni, takovou hezkou, že to prádlo voní hezky, ale není jako úplně převoněný to prádlo, jo? Protože někdy některé ty čistící přípravky, nebo čistící přípravky, ty prací a přípravky, hlavně ty klasické, jsou jako extrémně navoněný. A pak mi to jako docela vadí, protože se to tlučuje třeba s nějakým parfémem. Tak tady ne. Tady to je teda univerzál, takže ho můžete používat jak na bílý prádlo, tak i na barevný, prostě na všechno možné. A jak říkám, byli jsme s ním spokojení, jeho 3 litry, 60 pracích dávek. Teď se konečně vrhneme na kosmetiku, kde mám tady zase plnou mojí retromísu. Tak, první je teda tady ten sprchovej gel, nebo on je to takový spíš gel krém, svůní mandarinky. Je to teda značka Frosch, tohle je teda pro citlivou pokožku, vonilo to teda fakt krásně, ale spotřeboval to spíš Jarda, protože tohleto sice to neobsahuje parabeny, mikroplasty, EDTA, minerální oleje, ale není to samozřejmě 100% přírodní, má to klasicky sulfát v sobě, ale jak říkám, ta vůně, ta byla krásná a fakt opravdu taková, já jsem říkal mandarinky, že jo, tak myslím, že pomeranč, pomeranč, no, byla krásná ta vůně. Dále tu máme spotřebované tady to tekuté mýdlo, klasicky třeba na ruce, od značky Balea. A to už jsme měli opravdu hodně dlouho. A tohle to je mýdlo s vůní ostružníku, morušky a borůvek. Vonělo teda nádherně, bylo to jako příjemný. Jako takhle, je to klasický mýdlo, tu pokožku těch rukou to samozřejmě vysušuje nějakým způsobem, ale není to nějaký extrémní, že byste si prostě s tím umyli ruce a hned úplně měli extra jako vysušený, to ne. Ale krásně to vonilo a hezká lahvička, hezky to vypadá. Myslím si, že by se to dalo normálně i jako takhle vymít a třeba do toho dát jiný mýdlo, protože jako samotná ta lahvička je docela taková jako hezky designová. A nevím, jestli je ještě v DM-ku mají, protože tohleto mýdlo jsme taky měli brutálně dlouho a měli, myslím si, že 3 nebo 4 druhy těchto mýdel. S mýdly ještě nekončím, protože tady mám ještě jedno a to je teda tekuté mýdlo od Alverde Sensitive, teda které obsahuje konopí a biohermánek. A tohle je moc teda příjemný mýdlo, takový trošku tekutější, není to úplně nějaký jako hutný gel, krásně to voní, tak jako jemňoučce a s tím jsem byl maximálně spokojený a Alverde je super v tom, že je to přírodní značka a je velmi, velmi cenově dostupná. Jen bych chtěl akorát zmínit to, že od Alverde nemůžete zase očekávat nějaký jako extrémní výsledky za ty peníze, ale pokud hledáte něco, co je přírodní, není to příliš drahý, tak jako klidně Alverde jo a mýdlo úplně OK. U drogérie ještě zůstanu a mám tady poslední přípravek teda z drogérie a tohle je fluid na ruce, teda také od Alverde s kokosem. A je to klasicky vlastně jakoby krém na ruce, akorát, že měl takhle pumpičku a byl takový tekutější než klasicky krémy, nějaký třeba hutnější. Hezky voněl po kokosu a byl to opravdu takový fluid, takže na takový to rychlý jakoby zhydratování
to úplně bohatě stačilo, mohli jste to používat prostě několikrát klidně denně, akorát od toho určitě neočekávejte nějakou extrémní výživu. Píšou tady limitovaná edice, takže nevím, jestli to ještě je k dispozici v DMkách, to se když tak mrkněte, ale pokud máte rádi kokos, tak jako můžete tady to klidně vyzkoušet. Mně osobně se třeba to balení právě s tou pumpičkou velmi teda líbí. No a když už jsme u toho kokosu, tak u něj taky zůstanu. A tady mám spotřebovaný krém na ruce, teda od Kokous. Teď už teda ne Kokous, to bylo ještě původní, nyní je to osté, tohle je ještě v tom původním balení a je to úplně spotřebovaný kokosový krém na ruce. Je to extra kokos teda, takže s takovou tou silnou vůní toho kokosu. Pokud milujete kokos, tak to je pro vás tohleto, je pro vás opravdu must have. A budu se opakovat, nejlepší Jardy krém na ruce, to, co kdy v životě vyzkoušel. Prostě má ho velmi rád, mě taky vyhovuje, je takovej opravdu jako výživnej, ale nezanechává tu pokožku jako tak jako umaštěnou, jo. Rychle se vstřebává, ale cítíte tam opravdu tu výživu, tu hloubkovou i hydrataci. A prostě jako skvělý krém na ruce. On spíš ty krémy na ruce spotřebovává Jarda, protože ten je používá velmi často. Já jsem na to lempl a to na ruce a narty, to je u mě katastrofa. A takže já jako jsem tam se třeba máznu, ale není to prostě úplně jakože na denní bázi. U osté ještě zůstanu, protože tady ještě máme spotřebovaný tady to tělové máslo, které je taky ještě teda v původním balení. Je to zase kokosové tělové máslo, extra kokos, takže opět zase s tou kokosovou vůní, takhle krásně v airless balení, v pumpičce a my jsme ho používali taky právě jak na ruce, tak i občas jako na tělo, spíš jako na nohy, na holeně, kde jsou většinou hodně jako suchý, ale spíš právě na ty ruce, protože udělal taky skvělou službu, takže jak já říkám, co je na tělo, co je na nohy, to je i na ruce a tak, no. Takže taky fakt jako můžu doporučit velmi prostě kvalitní přípravky, je to česká značka a vůbec jako s osté jsme samozřejmě spokojeni, když oni nemají tak velký sortiment, tak ale zase mají opravdu kvalitní. Mám tu taky spotřebovaný nějaký ten parfém a tohleto konkrétně je Prada, L'Homme, pokud se nepletu, v takovýhle nádherný lahvičce. Je to teda toaletní voda, já ji mám z Elnina a tohle je krásná vůně, která i byť přesto je to jako designový parfém, nebo designerský parfém, tak ale voní velmi zajímavě a jako ne úplně tuctově, jako x dalších třeba parfémů. A vy víte, že já upřednostňuji spíš jako ty niche parfémy, protože jakmile jednou přičichnete k niche parfémům, tak se absolutně do nich zamilujete a už vám ledacos nevoní. A takový ty vůně, které vám právě vonily dříve třeba z parfumérií nebo tak, tak absolutně prostě teďkon je jako nemusíte, protože vám ve finále jako voní všechny stejně. Ale tohle je taková jako výjimka trošku, protože je to taková krásná kořeněná vůně, ale ne příliš, taková i jako dřevitá a opravdu taková i jako elegantní je tady to vůně. Určitě to není žádná jako sportovka, to ne. A myslím si, že tahle ta vůně se velmi povedla. Ten flakon je absolutně nádherný. Tohle to byla verze teda 50, myslím, že mililitrů. Teďko nevím. A byla super. A na to, že to je toaletní voda, tak i celkem docela dlouho držela. Nebylo to žádný jako 2 hodinky a nic. Fakt jako pár hodin určitě jako dala. Dále tu mám už péči a tohleto konkrétně teda micelární voda o francouzské značky Selaví, která je balená takhle v pumpičce, má super to dávkování, takže na ten tamponek to krásně nadávkuje, nikde to jako nestříká všude jako okolo a
Tahle ta micelární voda je zajímavá v tom, že základ tvoří hydrolát z růže damašské v biokvalitě, potom tam najdete ještě neroli hydrolát také v biokvalitě, probiotika tam najdete a vlastně ta micela je tam dělaná z rostlinného glycerinu. Takže se nemusíte bát, není to klasická micelární voda, nemusíte ji oplachovat, můžete ji normálně nechat na pleti. Akorát, že ta rostlinná micela vlastně z toho glycerinu dokáže třeba po případě ještě dočistit pleť, pokud by se to použili klasicky na ten tampónek. Já jsem to tak jako používal, ale ne úplně tak často. Spíš jsem to používal jako takovou péči, že jsem si to dal do dlaní a normálně zase vtiskal do pleti a nechal to tam být, protože mě prostě jako líto, když má přípravek takhle krásný složení, to jen tak jako dát na tampónek. Já mám pak vždycky pocit, že ty hezký látky zůstanou v tom tamponku a nejsou úplně jako na pleti. Jo, to mi schválně dejte vidět, jestli to vy třeba máte taky tak. A za mě úplně jako skvělá micelární voda. Jde teda cítit, protože ten základ tvoří ten hydrolát z té růže damašské, tak tu růži tam prostě cítíte, ale ve spojení i s tím neroli je to taková zajímavá vůně a není to taková ta úplně jako ta fakt jako silná růže. I když kdo třeba nemá rád růže, tak jako asi mu tady to úplně nebude vyhovovat, protože jí bude prostě tam cítit tu vůni. Ale já se musím přiznat k tomu, že já vůní růží jsem nesnášel, jo, jako vždycky. A díky tady tomu jsem si ji fakt jako oblíbil a teď mi teda vůbec nevadí ta růže. A ba naopak jako... Ale ono je to i spojené s tím, že víte, že ta růže, nebo ten hydrolát, nebo olej z růže je velmi prospěšný pro pleť, takže i tak, no. Další tonikum, které tu mám spotřebované, nebo mlhu, je od slovenské značky Milo. A to je tady ta citrusová rosa. Je to tonikum na smíšenou a mastnou pleť. Je tam citron, rozmarin a pomerančový květ. A bylo to taky velmi jako příjemný, úplně... Nádherně to citrusově vonělo, spíš jako po té citronové trávě, teď nevím, jestli tam je, a není, pomerančový květ a ten rozmarin, prostě tak jako ta kombinace toho citronu a toho pomeranče a toho rozmarinu mi voněla jako citronová tráva, fakt nádherně osvěžující tonikum. Jarda byl úplně nadšený z něho, protože on říkal, já tam cítím jako takovej, jako kdyby to byl olejíček trošku, jo, že mu připadalo, že mu stačilo jenom to tonikum dát na pleť a už nemusel použít žádný krém. Takže ho vlastně asi z 90% ho spotřeboval Jarda, protože ten ho fakt používal intenzivně. A je super, jako Jarno by vyhovovalo, mě nevadilo, mě to taky jako přišlo fajn produkt. Akorát jako s tím citrusem tam pozor, když třeba jsou nějaké hydroláty nebo tak z citrusu, většinou se používá ze slupky těch citrusů, tak to může být někdy problém, protože vlastně ty citrusové hydroláty jsou nejvíc jako taková iritační složka, jo? Takže můžou jako i třeba dráždit nebo pálit nebo tak, ale jako my v pohodě úplně. A za nás to byl úplně v pohodě produkt, který je i mimochodem cenově dostupný, protože Milo není jako úplně moc drahá značka a to složení nemá zase vůbec špatný. No a pak tady mám také tonik spotřebovaný a to je od anglické značky Antonia Burel. To mám teda z e-shopu My Skino a z e-shopu nebo butiku, pokud jste z Prahy. A tohle je jejich Forest Dew a ono to obsahuje i rostlinný glycerin, takže to není úplně taková ta klasická voda, i když takhle je to ve spreji, tak ale ono to nestříkalo úplně právě jako jemně, protože díky tomu, že to je taková hustější tekutina, takže já jsem si to spíš dával právě jako do ruky a pak na pleť. A nebo je to právě perfektní třeba míchat s jejich leštícím, já mu říkám leštící pudr, je to vlastně takový čistící jako prášek, který smícháte s vodou a pak normálně čistíte pleť, tak s tím to fungovalo úplně skvěle, tady ta kombinace. A je to prostě takový jako lotion, který hydratuje. Antonia Burel je taková jako holistická kosmetika, není úplně jako extrémně složitá, co se týká třeba toho složení a jo, jako já jsem tady s tím byl spokojený, i krásně to vonělo, tak jako zajímavě a hezky to teda hydratovalo. Pak tu mám spotřebovanou vyhypovanou masku od havajské značky Lileny.
A tahle ta maska, Mermaid Mask, teda tu jsem neřekl, ale myslím si, že to ani říkat nemusím, že ji všichni moc dobře znáte, je sice jako vyhypovaná, takováhle zelená, ale opravdu jako právem je fakt jako dobrá ta maska. Ona je prostě taková výživná, je hydratační, je i čistící, malinko bych řekl, že je taková exfoliační, protože ona jak obsahuje sobě nějaký ty zrníčka, nevím, jestli to je třeba cukr nebo tak, tak i jako jemně, vlastně když ji smíváte, tak i jako exfoliujete. Navíc je chuťově úplně mega dobrá, jako to fakt, jako pokud ji máte třeba doma a neskoušeli jste chuť, tak ji určitě ochutnejte, ale dejte pozor, protože pak budete mít nutkání celou sežrat. Jo, fakt chuťově je skvělá, ona je samozřejmě jako docela nabušená tím složením, ona má v základu vlastně raw med v raw kvalitě, má tam spirulínu, má tam chlorelu, další oleje a je to vlastně čerstvá taková kosmetika a je fakt jako dobrá. No. Já jsem ji používal teda jednou týdně, ale klidně myslím si, že tady tu masku můžete používat vícekrát do týdne, že není problém. Akorát pozor teda, pokud jste třeba citlivější na med, tak by vás mohla pálit nebo mohl byste mít potom nějakou reakci, protože sice ten med je takový jako antibakteriální, obsahuje spoustu živin, tak ale může i jako tu pleť docela jako iritovat. Vím, že spoustu lidí je na med třeba jakoby alergických, anebo na něj špatně reagují, protože ten med může mít v sobě třeba zbytky pilu a ten pil je alergenní složkou, že jo. Ale za mě úplně super, maska skvělá, za mě jako jo, já ji můžu fakt jako vřele doporučit. Samozřejmě není to úplně levná záležitost, ale zase pokud hledáte opravdu kvalitní přípravky, tak tady po té masce konkrétně klidně můžete sáhnout. Po také velmi dlouhé době tu mám spotřebovaný pleťový olej, nebo spíš takový jako elixír od české značky Pimpinela. A tohle je pan Božský a to jméno má oprávněné, protože je opravdu božský. Je skvělý, je to pleťový olej, který je složený z několika olejů. Já bych třeba zmínil základ vlastně jojobový olej, který je skvělý úplně na všechny typy pleti. Perfektně se hodí i právě pro nějakou třeba i aknózní problematickou pleť. Je tam i olej z mandle a má nádhernou aromaterapeutickou vůni. A tu tvoří teda ylang ylang. Opravdu krásná, krásná vůně. Je to teda, řekl bych, úplně unisexový přípravek. Můžou ho používat jak muži, tak ženy samozřejmě. Měl 30 ml, fakt stačilo úplně malinko, dvě kapky na navlhčenou pleť a proto mi taky trvalo tak dlouho, než ho spotřebuju. Samozřejmě, kdybych měl jenom tohle a neměl bych x dalších jiných třeba olejů nebo tak, tak ho mám už dávno spotřebovaný, takže mě to trvalo poněkud déle než normálnímu člověku, ale jako jo, pokud hledáte, určitě rozhodně za mě, je tohleto nejlepší přípravek od Pimpinely. Přípravek, který jako sedlo mi jich třeba víc, ale tohle je prostě pro mě fakt jako nejlepší produkt. On není ani nějak drahý, on stojí, mám pocit, 500, takže je i cenově velmi dostupný. A poslední produkt, který tu mám, je taky pleťový olej, je to elixír. Tohle to už je trošku ještě jiná záležitost, takový jiný level. A tohle to je zase od francouzské značky Selaví. A konkrétně teda elixír života, který je naprosto, naprosto parádní, protože se hodí absolutně pro všechny typy pleti. Mladší pleť ho klidně může používat, samozřejmě zralá pleť. A unikátní je také svým složením, protože on obsahuje kakao olej, což je amazonský olej, který není úplně tak obvyklý v našich končinách. Vlastně tím nákupem i toho kakao oleje se přispívá na biodiverzitu dešných pralesů, fair trade. A čím je ten kakao olej zajímavý, je to, co on umí dělat. On umí perfektně právě samozřejmě jakoby vyživovat pleť, hydratovat pleť a tak dále. Tady ty vlastně základní vlastnosti, co my očekáváme, tak ten on má, ale navíc je to vlastně
bohatý, velmi bohatý zdroj vitamínu A neboli přírodní formy retinolu a skvěle dokáže třeba hojit nějaké nedokonalosti na pleti nebo třeba když máte jizvičky po akné, rozšířené pory. Takže on časem dokáže vlastně upravovat tu texturu té pleti, vlastně ten povrch, ale samozřejmě to nečekejte okamžitě za týden používání. Trvá mu to trochu déle, ale zase ty výsledky tam opravdu jsou viditelné, já je můžu potvrdit, protože je to pro mě trošku jako návyková věc, protože jsem si opravdu potom třeba měsíci všiml, že ta struktura té pleti je fakt jako lepší. Pak když mi jako došel, tak jsem si říkal, a sakra. A za mě je tohleto zatím nejlepší opravdu elixír, co se týká olejový, který jsem měl možnost vyzkoušet. Obsahuje ještě perila olej, což je zase vlastně asijský olej, taky takový exotický. A pak je tam extrakt z korku vlastně z francouzského dubu. Jenom tyhle ty tři ingredience, bohatě to stačí, v jednoduchosti krása a síla. A tenhle ten elixír to opravdu splňuje. Není to úplně, neříkám, produkt, který stojí 100 korun, to určitě ne. Je opravdu jako cenově výš, protože se jedná o prémiovou značku a hlavně prémiovou kvalitu. Takže vy to potom ve finále na té pleti poznáte, že to je úplně něco jiného, než když si koupíte nějaký prostě levný třeba olej někde jinde. Takže celkově, pokud jste nezkoušeli selaví, tak fakt vám ji vřele doporučuju. Cokoliv, co selaví má, tak podle mě je skvělý. Ten sortiment není obrovský, je jednoduchý, má pár přípravků, ale zase stojí za to. Protože to všechno vyvíjí velmi dlouho, trvá to déle, není to prostě hotové za měsíc naformulované. Nechává si opravdu záležet na té kvalitě těch ingrediencí, kontroluje všechno. Navíc benefitem je, že všechna vlastně kosmetika selaví je vhodná i pro atopiky, že ji velmi dobře snáší i atopická pleť, protože sama Sylvia je vlastně atopička, vlastně trpí na atopický ekzem. To by bylo tedy úplně všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbily zase spotřebované produkty, recenze na přípravky. Pokud se vám video líbilo, určitě budu rád, když mu dáte like. Pokud jste narazili na můj kanál nově, určitě budu rád, když mi zanecháte odběr a taky nezapomeňte kliknout na zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video. Sledujte mě na všech sociálních sítích, zejména na Instagramu, kde se dozvíte všechny novinky dřív než tady na YouTube. To už je úplně všechno, já se loučím a těším se na vás u příštího videa. Čau.